Nyní jsou na řadě informace ze sportu a začneme jak jinak nežli fotbalem. O uplynulé neděli 25. srpna zavítal totiž na hlinecké hřiště v Olšínkách tým fotbalistů z Vamberka, aby změřil síly s hlineckými hráči. Po výrazném vítězství v minulém kole v Letohradě čekali hlinečtí fanoušci i tentokrát plný bodový zisk. Hlinečtí hráči hned od začátku zápasu diktovali tempo hry, bohužel pouze po 16 hostí. Nepřesnostmi v koncovce se tak připravovali o možnost gólového vyjádření své převahy. Do druhého poločasu nastoupil tým hlineckých ještě s větším odhodláním a tak ani branky na sebe nenechali dlouho čekat. Hlinecký brankostroj se zastavil na stavu 3-0, když v závěru nedokázali odevzdaní hosté snížit ani z nařízeného pokutového kopu. Konečný výsledek Spartak Hlinsko-Žamberk tedy 3-0, po poločase 0-0. Dvě branky pro Hlinsko vsítil Houžvička a jednu přidal Tomáš Bouška. K dalšímu utkání budou hlinečtí fotbalisté zajíždět o nadcházející neděli 1. září do Chrudimi.